Já tady jenom zvedám prstíky a chci falou a ty tady za 10 tásů chceš ukázat bradavky. Ne, daj ukázat bradavky. Co? Stream ve Spider-Gwen cosplay. Pouhých 10 tisíc. Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. V tom případě, to se kurva napijem, bitches. Sorry, já už jsem zlitý. Fíle ještě ne, potřebuje to dohnat. Jo, já jsem ještě střízlivý. Štulej, vole! Já jsem nabitý energií po těch panácích. O oh, můj bože. Asi bychom si měli dát panáka. Krásně protože... upravené vousy. Ale jo, tak k tomu se klidně úplně jako můžeme taky vyjádřit, že jo? Protože dneska úplně běhá spousta lidí po ulici, který mají i větší nebo i menší fousy, než mám já, že jo? Ale prostě ty vole, ty lidi sedí neustále jako v barbershopu, rozumíš? A prostě jsou to vole prostě úplně teroristi, vole duševní, víš co, ty vole úplně svýma názorama, ty vole úplně nepřemýšlejí ty lidi. A já ty fousy mám z jednoho prostého důvodu, ty vole jako umím střílet, umím rozdělat oheň, umím porazit strom a ty fousy tam mám, protože jsem prostě línej se holit, ty vole, ty úplně jako jiný. Hlavně spoustu lidí říká, že je úplně štípe, když mě osvědí, když mají fousy a takhle. Zatímco já to úplně naopak, mě kámo vždycky, když se bohlím, tak mě svědí ksicht, to je dva dny, ty vole. Co dva dny? No a právě měl by se zholit jako každý den, mě svědí ksicht úplně 6 hodin po tom, co se bohlím. Takže kdybych se každý den holil, tak mě svědí celý život ksicht. Já jsem se holil prostě třeba 5 let. Já vím, no. Ale, jako... ale já jsem taky vždycky nosil úplně jako krátký fousy, že jo? No jasně. A všechno, ty vole, a... prostě úplně nevím, začne to úplně mrdat, ty vole. Pak jako když jsem začal holit normálně tím strojkem, aby to bylo krátký, tak to bylo už v pohodě, no. Od té doby mě jako nic nesvědělo, takže bych to mohl mít úplně na milimetr, jenže pak si stěžovali to... Musíš zaplácnout studenou vodou. A mě celkem vyhovuje mít fousy, to jak make-up, to. Mně taky, no. Jako, víš co, ale neupravený fousy, chápeš, jako mít dneska fousy je prostě úplně všichni doupem, ten člověk má fousy, ale mít neupravený fousy, kámo, to je prostě úplně, o oh, bože, co se to děje, čumte na něj, že jo. Co? Nevím, to je možná, já to trochu posunu, ten chat mám hrozně. Jo, jo, přes ksicht myslíš? A když všichni tvůj ksicht znají, ne? No jo, tak nemusí tu mít jenom tvůj ksicht, vidíš, teď je to fair. Jo, ty budu řešit i tvoje fousy. Ideální. Škoda, že mi nerostou, závidím vám. O. O, neboj, to přijde, to přijde. Kámo, já jsem si vždycky říkal, že mi nerostou, a oni mi nerostou teda. Ono je nejlepší, že každý si myslí, že mu nerostou fousy a pak se oholí. Jenomže ty musíš úplně přetrpět takový jo, ten, no, jo, klidně no. Jako měsíc, dva klidně musíš přetrpět, než prostě taková ta prapodivná věc, která se zdá tak jako, že nemá žádný fousy, najednou trošku přeroste a schová ten fakt, že ty fousy nemáš. Tve, ještě řekněte, že máte rádi kebab a máte banot okam. Mám rád kebab. Neříkej já, víc, kebab, ty vole. No, jako, já teda musím říct, že úplně, já jsem včera vůbec netušil, když nám posílali úplně ohledně toho Agraeluse a toho SPD. Já něco. Taky nevím, co se děje. Dneska jsem se na to jenom tak nějak jako zběžně kouknul, jenom že jsem to hodil do Google, abych věděl, o co jde. A jestli to chápu dobře, ty vole, tak Agraelus řekl něco, ty vole, ve stylu, že oni po něm snad chtěli, aby... Někdo z SPD řekl, že udělá video s Agraelem, pokud jsem to dobře pochopil z těch málo informací, co jsem si přečet. Aha. A on se k tomu nějak tak vyjádřil, nevím, jak se přesně vyjádřil, já jsem četl jenom ten titulek, prostě jako klasický dement, nerozklik jsem prostě ten, nerozklik jsem článek, že jo. Ale Agraelus se tam vyjádřil tak, že prostě volit SPD, vole, nebo být zastánce SPD je diagnóza. Předí. S čímž souhlasím úplně naplno. A... jako, protože ty jsem zapomněl, jo, že to, že, jo, něco, že chtě, prej, jestli chceš, vole, abych řekl, aby tvoje máma šla volit SPD, nebo něco takového, něco takového, jako, já bych se ani nedivil, kámo, kdyby ty lidi z SPD opravdu jako přišli za Agraelem a řekli mu, hele, mohl bys si říct úplně, vole, těm lidem, co tě sledují, a těch máma jde volit SPD, víš co, fakt bych se tomu nedivil, jako přijde mi to jako dost Tomio styl. Ne, budem říkat pitom, jo, protože ústavní soud rozhodl, že v některých věcech je, ty, že on žaloval Reflex za to, že ho označují jako pitom, jo, Okamura. A ústavní soud rozhodl tak, že v některých případech je oprávněný ho vole označovat jako pitom, jo, víš co. Tak upřímně, ty vole, to, že on tady bude jednou vládnout, je moje noční Okamura, ty vole. No. Kamo, hele, Tomio mu dal ban na Facebooku. Schválně, kolik z vás má úplně ban na stránkách Tomia nebo SPD? Já třeba osobně ho mám, a to jenom za to, že jsem třeba úplně asi 4 roky zpátky se tam na něco zeptal, když jsem to četl. Fakt jo. Jo, no.
Já nechodím na Facebook, takže já jako... na obou. Kill.cz, nice. Jasně, dobře, tak big up pro tebe. Mě mrzí to, že ho nemám. Asi se tam půjdu na něco tam, zeptat. Tam se úplně líbí, vole, to ne. Jak tam ten Okamura na tom Václavák, jak byl ten mím, ne? Jak úplně, my nejsme žádný nacisti. A pod ním ty lidi, Tomio, Tomio, Tomio. Ten týpek byl zabitej, vole, jak se šel vyfotit s tím Tomiem. Víš co, ty jsi mi to ukazoval, vole, na Instagramu. Jo, hele, Agraelus dostal ban na Okamurový stránce za to, že napsal, hacknul jsem vám účet, pane Okamuro. Lidi dostali ban i za to, že okomentovali Agraelův komentář slovy XD. No to bude proto, že prostě Jiří XD, že jo, je z Reflexu, který prostě vyhrál soud na označení Pitomio. Pitomio je jak vysazený, přesně tak. Ale já politice nerozumím, nikdy jsem se do ní nepouštěl, ale prostě co se jako pana Okamury týče, tak jako sorry, ale to je prostě, na to nemusíš být mozkový atlet, abys pochopil, že tam je něco úplně špatně, ty vole. Slyšeli jste, ano, vytrolit europarlament. Vytrolit europarlament by bylo docela cool, jako. Ale celá politika tady je stejně úplně v hajzlu, tady se odvole 8, co o to, tady se pomalu od 68. a hlavně odvole 89. Každý 4 roky čeká na změnu volením stejných lidí, víš co. Jo, no, ten Kalousek to hustě vychytal, byl úplně ve všech vládách asi 10 let, ty vole, to jsem čuměl. Kamu, mě se jako na Kalouskovi jediný se mi jako líbilo. Bylo, jak měl všechno v píči, opět se tím netajil, ne? Jak třeba ta reportérka se optala na nějaký ten strašný, vole, nějakou tu strašnou, řekla tam něco jako strašně důležitýho pro ty zprávy. A on se na ní tak podívala, já vůbec netuším, na co se mě to ptáte, přeju hezký den a odešel víc. No, no. Hlavně, že hlasovali pro článek 13. Jo, no, proto byste měli používat VPNku, kterou jsem zapomněl dát spamovat do chatu svůj affiliate, takže až příště vám řeknu. Se pojím, že až si půjdu koupit hajzl papír, tak mi řekneš, že máš affiliate. Tvoj kámo. A víš, co mi teď došlo? Co? Proč jsme přes ten affiliate nekoupili, vole, tohle všechno? Já nevím, proč to neudělal, jsem tě ho posílal xkrát. No ale vzpomněl jsi snad asi úplně stejně jako já. Jako nevím, my nehulíme každopádně ani jeden, jsme jenom ožralí. Ale ožralí a zhulený, ona v těch prvních fázích mi přijde, ale že to je dost podobný. Ono hlavně úplně. Když si to vemeš kolem a kolem, tak když jako někde sedíš a mluvíš o věcech, tak to většinou dělají zhulený lidi, že jo? Že prostě třeba 3 hodiny úplně mluvíš v hovnech. To ano, a ožrali lidi to dělají taky, vole. Jo, no, a dělají to i střízliví lidi. Takže jako... Next level debate, ty vole. Ale je tady možnost za 10 000, za pouhých 10 000. A mě bojí říkat, že jsem kurva, vole. Já tady jenom zvedám prstíky a chci follow a ty tady za 10 000 chceš ukázat bradavky. Ne 10, daj ukázat bradavky. Co? Stream ve Spider Gwen cosplay. Pouhých 10 000. Kámo, já si myslím, že úplně lidi radši dají follow sem, abys ukázal bradavky. Jenže lidi dají follow sem a pak budou jenom kurva zklamaný, protože tam žádný bradavky nebudou. Myslím, že přes ten úplný oblek Spider-Gwen budou bradavky vidět hodně. Ale to dostaneš jenom... Jste hrozný bradavky. Hele, kurva, tak dýchneš na... Ne, dělej to, ty jsi idiot. Jako pokud nejsi Arnold. Pokud nejsi... Nebo Danny Glover. A ho nasím zpátky, kámo, bude v pohodě, žádný stres. A to je dobrý, to není důležitá klávesa. Jo, na klávesnici jsou rozbytečný klávesy. To je shift. Sorry, my si můžeme i úplně vysrat na celý chat a jenom se bavit spolu. Právě to, my tady kolikrát kecáme. To není dobrý, vole. Doufám, že to ta kamera všude. Kámo, je to černý, ale proč je to černý? Ale to je proto, že tam tmá, kámo. No tam je tmá, kámo, tam je totiž ta černá deska. Je tam furt tmá, vole. Že to vyplo. Je to, jo, dobře, zapni, zavři a otevři display, prosím, nejtne cool mene. Já ti říkal, že takhle to nemůže. Oh, fuck. To bolelo. On vypnul tu grafickou věc. Kterou? Jo, dobrý. A?
Celý, teď se nám rozhodí celý náš synchronizace zvuku, ty vole, se celá rozhodí. Jsme slepí, no my jsme tak... Ale kámo, jako tohle mě docela vyděsilo teda. Tebe? A to je možná ještě horší, že to vyděsilo víc mě než tebe. Tvej 30 zadrů tu spadla na zem, ty vole. Proto říkám, že je možná opět docela zvláštní, že to vyděsilo víc mě než je tebe. Je to fakt divný. A já jsem tak trochu zvyklý už, no, protože mi ta kamera spadla už 5x. Proč jí to děláš? Já jsem třeba vlogoval na ní, že jo? Takže jsem jí prostě se ubral na úplně takovýmhle stativu, který jsem či takhle rozložil někde. Ty tady bordel, jo, to, jo, ty to trefíš, viď, s tím nějakým... Jo, takhle trošku... Trošku víc máme dojeda. Jo, no. Prosím pěkně. Jo. Protože tam je cheddar. Trošku nahoru, Ivan. Trošku nahoru. Výborně. Jo, no trošku to sedí nahoru. Celkem jako výborně. Ještě trošku nahoru, možná. Jo, takhle, dobrý, dobrý. Pošlete donaty na novou kameru. Aby si mohl odníst z domu a já měl svůj. Jo, a nezapomeňte dát flows. Podíváme se do chatu. No jasně. Nejvíc se mě bavil pochyc o rasismu. Hele, řeknu ti to takhle. Víkend, který bude po tomhle víkendu, ne. Ale víkend de facto jako za 14 dní, ať už pátek nebo sobota, to ti neslíbím, ale můžu ti slíbit to, že jeden z těch projektů, který úplně plánuju ze sobeckého hlediska a který chci udělat s ním, který bude na tomhle Twitchi za 14 dní, bude hodně velká bouře sraček a všechno na téma rasismu. A bude to hozený do tématu toho, že trošku jako uděláme vlny a ty vlny podpoříme tím, že vám ukážeme jenom, byť jenom prostě formou taky ty jako videosprávy naše kamarády, který se představí a k jaký prostě ne menšině, ale k jakýmu vyznání nebo jaký rasy a takhle jsou. A na úkor toho se obojeme do téma rasismu, protože je to téma, který mě prostě kurva baví. Hlavně je řešený kurva stupidním způsobem. Přesně tak. Ale to nemusíme rozbírat teď, to si necháme na ten příští stream a zařídíme to. Obvoláme lidi, necháme je se představit a necháme pak být prostě nějakým způsobem jako online k tomu, aby mohli reagovat. Hlavně necháme být prostě normální a normální s náma, ty vole, v takovém tom normálním, ty vole, prostě jak se chováme vždycky, ty vole. Největší rasismus na světě, který existuje, je PC. Jo no, PC je maximální rasismus, jako politická korektnost, fakt. A největší hate na světě je hate free culture. Jo no. Ale to nebudeme rozbírat teď. A upřímně na tom se... Dejte follow sem a všechno uvidíte. Proč ne, ty vole? Počkej, ne sem, to je něco z toho YouTube, takhle sem to. Motherfucking motherfuck. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, popřípadě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.